tváří klubu, já vymýšlím ty témata, dáváme to dohromady s Jemim. On říká, proč by si nemohl zatančit, tak po mole chodíš, tak můžeš na mole tančit. Já mám to sebevědomí, zdravé sebevědomí, když fotím, protože vím, že tomu fotografovi dám, co se ode mě očekává, ty modní přehlídky taky. A teď najednou mám kolem sebe profesionální tanečníky, který to umí líp než já, teda 100%, takže se budu snažit trošku jim konkurovat, ale nebude to asi možné, ale já jsem se rozhodla aspoň dobře vypadat, když už budu blbě tančit. Kdyby mi někdo řekl, pojď, budeš se učit tančit v taneční škole, mu řeknu, že má gorč se zblázni, že na to nemám čas, ale já jsem najednou přišla na to, že opravdu v té jednoduchosti je krása, že člověk nikdy nepřemýšlí, protože my máme ten náš svět je tak strašně zrychlený a pořád jsme ve stresu a přemýšlíme pořád dopředu a za ničím se ženeme. A já jsem spousta lidí mi třeba říkalo, že ten tanec tak jako člověka... Přesně, že to je tak krásná věc a je to stejný jako yoga. Já jsem zapomněla na tu realitu, i na váš mikrofon, zapomněla na tu realitu a úplně jsem byla jak malý dítě, jak se člověk soustředí na ty kroky, aby to technicky zvládnul minimálně, tak zapomněla na všechno okolo a to bylo tak strašně krásný, protože mi spadly najednou všechny ty trápení a starosti, které mám v hlavě úplně pryč ze mě. A já jsem zapomněla na to, že mám mobilní telefon, že mě pořád někdo ho nahání a že musím tohleto. A má to fakt něco do sebe a doporučila bych to lidem, kteří mají třeba hodně stres a napětí. Kdybych jim to fakt doporučila, aby si zašli do takové školy, i když všim bude trapně, nebudou to umět a nemají pohybový talent, tak to zkusí. A hrozně mě to baví. Dokonce jsem si dneska vyžádala 3 zkoušky navíc, říkala jsem. A nemohli bychom si to dát ještě jedno a všichni říkali, že teda už to mají krásně zvládnout. Já jsem stála hlásila, jsem se jako pátky přijde, že já bych si chtěla ještě zatančit. A určitě bych nešla skočit z letadla padákem, z toho mám hrůzu. Do toho mě nutí můj přítel už několik měsíců a z toho mám hroznou hrůzu. Mně to přijde absolutně padlý na hlavu, abych skákala z letadla. Já už se v letadle sama bojím i tak. Protože jako abych překonala, takový strach asi bych nepřekonala. Ale třeba jsem řekla, člověk opravdu musí říct nikdy, neříkej nikdy, protože já jsem nikdy se nechtěla potápět, bála jsem se toho úplně stejně a teď chodím i v noci do 30 metrů a taky mám z toho šílenou euforii, je to něco tak krásného, že myslím si, že jenom lidi, kteří to opravdu dělají, pochopí, o čem mluvím, že člověk někdy musí překonat ten strach. V čem se nejvíc odreaguješ? Asi sportem a spánkem. Já jsem velký spáč a musím jít na spáno těch mých aspoň 8 hodin, jinak jsem šíleně protivná. A teď jsem přišla na to, že i ten sport má něco do sebe stejně jako ten tanec, prostě pohyb. Člověk přestane přemýšlet, mučit se prostě myšlenkama, věcma, který ho zžírají. A každý máme své starosti, ten sport fakt funguje. Oni se ty endorfiny tak krásně uvolňují, že to člověk po tom cvičení, mě to cvičení samotný nebaví někde běhat, nebudu říkat, že mě baví ta posilovna, spousta lidí to dělá stejně jako já, jde tam, tak jakože musí jít, ale potom ten stav, který přijde, třeba po hodině toho tréninku, to je euforie, to je nádhera, já vždycky sednu a se tak jako na sebe pyšná. Na co jsi nejvíc hrdá ve svém životě? Nejvíc hrdá na to, že jsem překonala ten strach v 16. Zbalila jsem si 2 kufry s 500 korunama v kapse a odjela jsem do Paříže s tím, že budu modelka. Bylo to krásné, protože já jsem tam seděla pod to Eiffelovko, měla jsem peníze ani práci a říkala jsem si, no a co? Prostě milovala jsem ten blízkavý svět a tu vůni těch žen, jak tam chodili v těch krásných sukních a ty nablízkaný auta.